nějaké památky nějakého zámku nad Linzem s krásným výhledem na Linz. Tady tamhle, to je Linz, tamhle vidíte tu dálnici, jak se po ní jezdí do Alp. No ne včera, každopádně to tady krásně bylo vidět osvětlený. Světýlka, všechno, teď se bohužel udělala mlha, ale neprší. V Linský zoo, teda, nebo jak bych to měl říct. Hele, zebra, Báro. Máme zebry, je to tady maličký, ale pěkný, něco jako na hluboký bych řekl. Tamhle prase, klokan a má v kapsičce malý klokaňátko. A ten druhý taky tam ten nahoře. Takovýhle výhled je tady. Počkej, ty nám taky mu dáš. Barunka se tady skamarádila s německou holčičkou, teda s rakouskou, co to melu. A vůbec si mi jedno, že si nerozumějí. No, oni si dost povídají, ale nevím, dost teda, si povídají, jak to dělají, ale... Tak jsme na mostě přes Dunaj. V Linci. Asi jenom nějaký mraky, snad nás to mine. A míříme tamhle na to dětské hřiště druhý. Tamhle jsme spali u toho kostelíka nahoře. Tamhle. Už jede. Dobrý, krásně přibržďuje. To je paráda, teď bude lítat furt. Krišák taky, jaký to bylo? Dobrý. To krásného koupaliště, asi budeme dneska spát. Je to krásné parkoviště. Tamhle tím směrem je Dunaj, já se tam teď jdu projezt na skláračce. Tak podunajská trasa před Lincem. Tudy mohl Michal s tátou jet, kdyby z Babiele mě to nezdali. Kvůli prej dešti. Tady prej bude, že bude pršet. Nádhera, ale jako si to je nuda, no, když o to člověk jde díl. Řekni znova, co jsi říkala. Já jsem říkala, že vám bude mít pazát nádabí. No, vidíš to. Tak to máme zaznamenaný, jo? Takže až ti bude třeba 15, tak ti to pustíme a prostě budeš mít nádobí, jo? Kamaráda. Jo, kamaráda jsme našli. Kamaráda Mloka. Takováhle krásná Bystřina. Hodně vody je. Takovýhle cestičce jdeme. Tamhle někde jde Bára s mámou. Tamhle překonávají překážku. Tamhle, jak to vím. Krásný Podunaj. Statky. Mě to připomíná Novohradky trochu tady. Akorát je to vlnitější. A tamhle v tom statku jsme chtěli nechat koloběžku, ale obtěžoval nás tam pes, tak jsme to nechali dál od lesa, ale měl by tam být občerstvení. Tak jsme si jeli k Dunaji, do Untermuhl, nebo jak bych to řekl.
tady ten přívoz nejezdí jenom tamhle, kde je ten kemp, tam jsme jeli s klukama jednou, když jsme jeli k jezerům, ale jezdí i obdíží tady tu skálu, aby mohli pokračovat dál po téhle straně. Nádherný to, ta Dunaj. Ten Dunaj? Ale Bratislava, člověče. Zdaleka asi. Rozhledna u obce Kirchberg. S výhledem na Dunaj, tamhle v tom údolíčku je Dunaj. On teda moc vidět není, ale údolí je vidět krásný. Jaro. Tohle je směrem na Alpy, ty moc vidět nejsi. Nejsou teda. No tak já žádný, a tamhle údolí nějaký říčky a teď vylezeme posledních pár schodů a jsme na vršku. Takhle to tady vypadá. Když jsme jeli k jezeru na kolech, přejížděli na druhou stranu a tam jsme si dávali Dlabanec. Hospodě, si pak si vzpomenu. Já jsem se vydal ještě na jednu trasu okolo Dunaje. Od toho přívozu, co jsme byli s klukama, jedu. Ale po druhé straně, po té levý, ne jako jsme jeli my. Tamhle po té druhé. Tak teď jedu tady. Do nějaký hospůdky, asi 6-7 kilometrů. Ono to pak končí vlastně tam, kde jsem byl před chvílí. Jak tam byl natlačený ten přívoz s těma kolama. Byla tam fronta, to má asi jenom na fotkách. Chtěl jsem si, že už je neuvidíme, ale přece jenom vidíme hlavní hřebeny Alp tamhle. Až dneska tady od zoo. Pojďme na zvířátka. Takováhle dráha až tam. Takovýhle kuličko brání tady. Celý na kuličky, všechno se to háže. Tak jsme museli dvě koupit. Dřevěný, bukový. Tady, hele. Tak hoď. My si tady vyhráli. Jsme na Lipně, pojedeme přívozem snad teda. Na Vltavici, to je nejdelší přívoz v České republice. Snad nás vemou, jinak to budeme muset objíždět. Tak už jedem na nejdelším přívozu v České republice a na největší vodní ploše taky asi. To je tady jediný auto.